Čau lidi, Fenda. A teď mi pomožte, jako mám vytáhnout. Já ho vytáhnu, prosím tě. Šupte. A teď ho tady nechám. Budu ho natáčet, lidi. Vypadá dobře, že jo, lidi. Teď ho dám chvilku nechám. A je to part 2, jo. Děti, je Ferda v pořádku? Jak ho vám lidi můžu jako představit, abyste ho viděli? Můžete mi Takhle to asi vidíte, ne lidi? Ještě jo. Ale vidíte ho to, takže... Kam zase zdrhá ten potvorák? Já ti to udělám. Tam ho máte lidi. Tak jo lidi, tohle už jsou 2 minuty. Tady máte Ferďáka, jo, krásnej. Takže to je jeho domov. Čau.